Vítejte u Hraj se mnou, hračky pro děti. Dneska si ukážeme tuhle pěknou šálu. Na zimu je ze sloupečků a je to opravdu hodně jednoduché a hodně rychlé. Vlna má hezký barevný přechod a jak jsem to udělala, to vám tedy ukážu za chviličku. Tak, já tady mám tuhle Ferris Wheel vlnu, je to hezká barevná vlna, pěkně tlusté klubíčko a už na začátku vidíme, jaké tam jsou barvy, je to od Lion Brand a tady máme Vintage Karuzel a číslo je to 600 a je to pro háček pětku, já si vezmu tedy šestku o něco větší a je to 85 gramů na 247 metrů a je to tedy jedno klubíčko, jedna šála a to já tedy taky dneska vyrobím a najdu si tady ten začátek v prostředku. Začátek už tady mám, klubíčko mám na straně a já začnu magickým kroužkem. Tady si to obmotám a přitáhnu si to sem a takhle si to vezmu na prsty, trochu přitáhnu a vezmu si 3 řetízková očka, 1, 2 a 3 a potom sloupeček a 2 řetízková očka a ještě 2 sloupečky dohromady, tedy 3 řetízková očka a potom po 4, 1, 2, 3, 4, takhle. A to je zhruba tedy ta výška, co budují ty sloupečky. A tady mám vlastně ta dvojitá Včka, ty 3 řetízková očka, sloupeček a potom ještě jeden sloupeček a ještě druhý, takže dohromady vlastně jakoby 4 a tím máme první řádku hotovou. Tady to takhle zatáhnu, ten magický kroužek. Ten už tedy úplně zmizel. A teď mi to tady hezky leží. A pokračujeme dál. Zase začnu 3 řetízkovými očky. Je to opravdu hodně jednoduché otočit. A teď rovnou do toho očka. Tady ještě jeden sloupeček a 2 řetízková očka. Tam budu zapichovat v té další řádce a kolem těch 2 řetízkových oček z té předešlé řádky udělám jeden sloupeček, druhý sloupeček, 2 řetízková očka a zase 2 sloupečky a vždycky vlastně budeme háčkovat okolo těch 2 řetízkových oček. A tady mám tedy ty sloupečky, řetízková očka. A teď se dostávám už ven. A tady mám ta řetízková očka. A tady zvenku udělám ještě 2 řetízková očka. A kolem těch řetízkových oček z předešlé řádky ještě 2 sloupečky, takže začínám vždycky 3 řetízkovými očky a sloupečky, pak 2 řetízková očka, ty mám vlastně tady a sem přijdou ještě vlastně ty obloučky. Teď si ukážeme ještě 3. řádku, 1, 2 a 3 řetízková očka na začátek.
Pak zapíchnu sem do toho prvního očka, tam udělám ještě jeden sloupeček, pak dvě řetízková očka a tady budu vlastně háčkovat okolo těch řetízkových oček a tam udělám dva sloupečky, dvě řetízková očka a dva sloupečky. Pořád tedy tohle dvojité Včko a teď zapíchnu sem kolem těch dalších řetízkových oček a tam zase dva sloupečky, dvě řetízková očka, dva sloupečky a ty Včka jsou tady a vlastně ta řetízková očka jsou vždycky mezi těmi dvěma sloupečky a tady je to vlastně mezi a mezi a ještě vlastně přidáváme na straně a teď se dostávám sem na stranu a tam mám ještě jednou, kde mám ty dva sloupečky a dvě řetízková očka zase. To máme tady. A teď ještě na tu stranu. Tam ještě dvě řetízková očka a dva sloupečky. A tím už je tahle řádka taky hotová. To byla ta třetí. Tady mám vždycky venku ta dvě řetízková očka a takhle se nám to krásně rozrůstá a tady vidíte i ta Včka, tady to mám tady třikrát, ta řetízková očka, jak říkám, mezi těmi sloupečky a pěkně se nám to tedy rozrůstá a budeme pokračovat tady. Tady hned zase zapíchnu a zapíchuju sem, tam udělám ten polštářek tady nahoru, tady a ještě sem. Myslím, že je to docela dobře vidět a na konci zase ty dva sloupečky a ještě si ukážeme tuhle řádku. A tam začneme zase třemi řetízkovými očky otočit. Tady zapíchnu sem. A ještě jeden polštářek. A teď už se dostávám do prostředka, kde vlastně budu dělat ta Včka. Jeden a dva. A dvojitý polštářek už mám a teď zapíchnu sem. Jeden, dva. A zase dvě řetízková očka a dva sloupečky. Teď jsem tady už v té špičce. Přetáhnu jeden, dva. Dvě řetízková očka a jeden, dva a tady nezapichujeme, ale mezi ty dva polštářky sloupeček, sloupeček, řetízkové očko, jeden a dva. Trochu si tady ještě přitáhnu. A tady zvenku ještě udělám jeden ten polštářek. Takže dva sloupečky, dvě řetízková očka a dva sloupečky. Vidíte, jak se nám to krásně rychle rozrůstá. A tady budou taky ještě ty dva sloupečky.
mezi ty dva sloupečky, ještě sloupeček a sloupeček. Tak a tahle řádka už je taky hotová a vy vidíte, jak to opravdu hodně rychle roste a bude to opravdu velká šála, myslím, že to bude vypadat hodně pěkně a já teď budu pokračovat stejným způsobem dál a pak vám ukážu update. Tak a šál se nám pěkně rozrostl a mně už nezbývá nic z té vlny skoro a takhle to vlastně se tady takhle zakrucuje. Je to takový spíš poloměsíc nebo takové zakroucené to je, není to tedy, nejsou to žádné ostré hrany a tady vidíte, jak ty polštářky vlastně na sebe staví a tady mám tedy ty různé modré tóny a musím říct, že to vypadá hodně pěkně, jak ten vzor, tak i ta vlna, je to opravdu velký šál, jak vidíte, ani se mi to nevešlo všechno do kamery. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo, pro více videí můžete navštívit náš kanál, já se budu samozřejmě těšit na vaše komentáře a taky za palec nahoru. Ahoj!